Takže zdravím vás nového videa. Dneska to bude další video z Test SMP a v tomhle videu půjdeme do Hestenka na opuštěný ostrov a objeví se tady takovej nečekaný host, takže pokud vás zajímá, kdo to byl, se koukejte dál na video a jdeme na to. Kluci, teďka jsme se na tomhle místě setkali jenom z jediného důvodu a Play, jaký je ten důvod? Abychom šli osvobodit Hestenka. Jo, přesně tak. Teďka půjdeme osvobodit Hestenka a myslím si, že to bude celkem sranda. Jsme vybavení? Besky vzal si nějaký věci z banky, aby jsme měli všichni nějaký dobré vybavení a tak? Ano, Becky, mám všechno připravený, myslím si, že jsme ready. Jo, tak jo, hele, jdeme na to. Jdeme osvobodit Hestenka. Jdeme na to, Hoši, jdeme na to. Jdeme na to. O, já už tak těším, jak Hestenka uvidím. Já taky, jo, no, já taky. Maty, ale ty ještě budeš muset Hestenka propustit oficiálně, protože takhle se za ním jenom dojdem a ty seš ten soudce, že jo, takže musíš pustit. Chápeš? Máš nějaký papír na to? Připravený? No Maty? No papír nemám, ale neboj se, já to všechno řeknu a mám to pod kontrolou, neboj se, Becky. Paráda, dobrý. Tam Hoši, já už se nemůžu dočkat, nemůžu se dočkat. Já se taky nemůžu dočkat, Já už chci vidět ty Hestenkovy oči. Já jako upřímně doufám, že tam něco nebude vymýšlet trospy, protože se celkem bojím, on tady s náma není. A to hlavně, ať tam nekoje nějaký pytle, protože se bojím, že nás tam přepadne. Tak když tak budete připraveni a mějte věci u sebe, jo? Dobrý, jinak no, já mám u sebe úplně všechno, takže ho když tak zabijeme, jo? OK. Ale máme věci z banky, takže jsme vybaveni. Jasně. Já si dám totem do druhé ruky, já jsem ready. Jo, a pojďte za mnou. Počkej. Ježmarja. Co tady dělají, what? Trospy. Ale ne, jsou tady, já je vidím. To jsou oni? Co tady děláte? Trospy? Co tady děláte? Co tady dělá Jakary ještě s tebou, trospy? No. Co? To je nadlouho takhle prostě no, jako... To je takový speciální host, ale... No, jako ale co tady děláte vy? Hele, my jsme zrovna šli osvobodit Hestenka, jako to už plánujeme třeba 2 týdny. No určitě, Becky, to se teďka vymyslel, aby se to vypadalo špatně. Ne, vážně, ne. Že jo, Maty? No já? Je to pravda, Trospy, my jsme fakt přišli osvobodit Hestenka. Hestenk to ví, že jo, Hestenku, že jsme se domluvili na streamu před včírem, že tě osvobodíme. A pozor, Creeper! Ježiš. No, něco jste říkali, ale od té doby, jako jste sem nepřišli, tak... Hestenku, jako nám se říkal něco jinýho. No. Hestenku, tak kde je pravda? No, já nevím, mě to, jak už jsem tady sám prostě, tak já asi povídám sám se sebou, nebo prostě nevím, mě se to asi nějak jako pomátlo, ale já myslím, že jste mě nechtěli pustit, nebo chtěli, já teďka nevím. Takže ve finále všechno v pohodě, ne, teďka, nebo? No, jako pokud ho fakt chcete pustit, tak ho nemusím asi unášet, ne? Tak ho neunášejte, tak jdeme ho normálně propustit, oficiálně. Becky, znovu, já jsem vypnul ty... Ano, ty fantomové. Trospy, tak ho nemusíte unášet, ne? Tak ho jdeme pustit normálně, oficiálně, jak se sluší a patří. No tak pokud tam myslíš vážně, Becky, tak v tom nevím, to je žádný problém, ty. A nebude mít tam nějaký trest za to, že jsme se pokusili osvobodit, to ne, že jo? Ne, nebude, ale počkej, Maty je soudce, tak musí teďka oficiálně prohlásit, že ho pouštíme, že jo, Maty? Propouštíš ho? Takže Hestenku, abych urovnal všechny naše vztahy, tímto tě zproští všech obvinění. Jsi volný. Děkuju, tak čus. Hej, výborně, co to jako bylo? Takže, pojď takhle sem, no. Jo. Tady takhle dolů nechoď, jo, tam hlavně nechoď. A tady máš takový jako můstek, jo. A když se podíváš, tak tady je takový dopad. A tam bys jako měl skočit s tím bucketem. A teďka hlavně si, ježiši. OK, uh-huh. Hlavně si teďka snej věci, jo. Snej si věci. Snou věci. To ten pryč z ruky? Ano. No jasně. Jako, a teďka okay, to se natrfit na to dřevo, jo? Jo, jasně. A teďka to jumpuj, jo, teďka to jumpuj. Skočit do rohu. Pojď, dělej. Počkej. Se bojím, ale dobrá, dám to. Oh, výhoda.